Bíra, sporták, frej! Tak spěte si uši, za chvilku neuslyšíte nic. Přesně tak, Bíra, sporták, měl záživný večer. Při něčem podobném se v holíči včetně jako otočky po předním do ráku, jako s tím do asfaltu. Tak, sporták je připraven, startuje znovu, všichni připraveni, lidi budou pořádně řvát, protože tohle je čtvrtý člověk včerejšího semifinále a my to odstartujeme. 3, 2, 1, go! A sporták zase řádí, opět kombinace několika triků v prvním průjezdu, když se to tak člověk prostě snaží nasypat a upářit polozu hned ze startu. A ukázat, na co se mají připravit, opět oblíbený trik všech sponzorů Kalhot. Šišmarja. Krásná technika v podání sportáka. Kojíko. Ne, jeden z mála momentů, kdy prostě slyšíš vlastního slova, ty vole. No jo, to bude jenom zíra. Se něco připravuje. A samozřejmě, že to z toho pomalého bylo zhodnou, to je všechno, aby to bude to vyhda. Ano, zase jenom takové to, aby se neřeklo, aby to tam dal čistě pro body. A teď zase divočák sportě. Yeah.
Co?